Dneska se hrajou odvetní zápasy semifinálových klání Ligy mistrů mezi Villarrealem a Liverpoolem, no a zítra mezi giganty Manchesterem City a Realem Madrid na Realu Madrid, tudíž oba dva zápasy ve Španělsku. Koukneme se na to, jak si myslím, že tyhle ty zápasy dopadnou, zhrneme si celkový moje predikce, který jsem natáčel i nenatáčel, protože některý fáze jsem byl bohužel nemocen, no a uvidíme, jaký na to máte názor vy, koukneme se na celý bracket, výsledky a tak dále. Prostě jedno souhrnný video na konec sezóny z DFT, neboli Dubu Football Talk. Mé jméno je Duby, vítám vás u další epizody naší DFT série, kde se dneska koukneme, jak už jsem říkal v tom úvodu, na Ligu mistrů. Říkal jsem tam něco o tom, že si to zhrneme celý po pořádku od té fáze, kdy jsem to hodnotil, protože jsem byl bohužel nemocen, tak nemáme zhlídnutý osmifinále, čtvrtfinále a i to semifinále první, takže dneska to video bude na časomíře rozdělený, tudíž pokud vás to nezajímá, přeskákejte si to, bude tam zhrnutí osmifinále až prvního zápasu semifinále, potom predikce toho zápasu, který se hraje dneska a zítra, no a pak víceméně finále a nějaký souhrnný bracket neboli pavouk, no a to bude poslední video o Lize mistrů prakticky na tomto kanále v letošní sezóně, pak možná zhrnutí finále, ale to uvidíme. Nebudeme to zdržovat, pojďme na to, když tak předklikejte časomíru, pokud vás nějaký téma zajímá míň, nebo pokud chcete vidět pouze moji predikci. Tak, mikrofon jsem si odložil, tudíž pokud by byl zvuk změněný, tak víte proč. Za mnou můžete by the way vidět, že jsem si vyvěsil tematicky dresy k Lize mistrů. Žádný dres v Villarrealu bohužel nemám, každopádně můžete tady vidět retro dres Casillase, retro dres Liverpoolu, kde na druhé straně nikdo není, ale chtěl jsem to podepsaný od Schmitzera, když tady byl s Ligou mistrů, ale to je jedno. No a pak dres Manchester City Aguera. Takže to je jenom tematicky trošku měnění pozadí, pokud byste se ptali, tak takhle to budu dělat tematicky k nějakým jednotlivým DFT videím například. Teď mám tady odložený ty tradiční Calgary a barcelonský dezy. Teď ale pojďme na video. Jak jsem říkal, můžete si to přeskákat, ale my si jdeme zhrnout to, co jsem nestihl v minulých videích DFT, a to je zhrnutí jednotlivých fází Ligy mistrů. Máme tady osmi finále. Zápas Paris Saint-Germain Real Madrid, to už proběhlo dávno, typoval jsem, že první zápas vyhraje Paris 2-1, pak Sporting s Manchesterem City 1-3 jsem typoval pro City, Inter prohraje doma 1-2 s Liverpoolem a Salzburg bude hrát 1-2 s Bayernem. To jsem tipnul jakž tak dobře, akorát, že Bayern nevyhrál, remizoval v realitě, takže obrovský překvapení. Tipnul jsem všechny týmy, které budou skorovat první správně, Manchester City nakonec vyhrál 0-5. Čekal jsem větší odpor Sportingu, Inter nakonec podlehl 0-2, docela zajímavý zápas s Liverpoolem, takže Liverpool hrál fakt jako dobře na San Siru, no a pak teda Paris vyhrála pouze 1-0, což je potom ve finále podle mě teda stálo postup, který jsem ve finále i si myslel, že bude pro Paříž, a nakonec vyhrál Real Madrid, ale na to se koukneme za chvilku. Messi nedal v tom zápase bohužel penaltu, jo, takže nebylo to 2-1, ale 1-0, takže tipl jsem dobře vítěze, první tým, kdo skóruje, ale ne úplně přesný výsledek, který možná hrál i roli, že nepostoupila Paříž. Druhé zápasy, které se hrály o týden později, byl zápas Villarreal proti Juventusu. Tady jsem typoval Juventus na postup a i výhru v tom prvním zápase 1-2. Nakonec to dopadlo 1-1 na Villarrealu, pak Chelsea, že si pojistí výhru 1-0 nad Lille, nakonec to bylo 2-0. Atletico Madrid, že bude hrát 1-0 s United, nakonec to bylo 1-1 na stádio Metropolitano. A pak poslední zápas jsem typoval, že 1-4 venku vyhraje Ajax a rozdrtí Benfiku. To se nestalo, Benfica letos byla, řekněme, asi jeden z těch největších underdogů celý soutěže, ale nemůžete to rovnat s Villarrealem. Kdy teda, jo, Benfica hrála 2-2, takže to jsem úplně netipnul. Tady jsem typnul opět všechny týmy, který budou první skórovat. No a jo, Villarreal doma, že remizoval 1-1, pak hrálo velkou roli v Itálii. Chelsea jsem typoval, že nerozdrtí Lille, ale že postoupí, no a pak zápas Atletico Madrid Man United, to nebylo úplně jako nějaká extra klasa, ale podstatný bylo, že o jeden gól vyhráli atleti. Další zápasy, tentokrát už odvetný osmifinálový, který se hrály 8. a 9. března, Bayern proti Salzburgu, typoval jsem, že Bayern postoupí, to se stalo, ale ne po stavu 3-2, kdy Salzburg by kousal i v druhém zápase, nejenom v prvním, ale nakonec teda Salzburg kousal jenom v prvním, tak vyhráli 7-1, dámy a pánové, a to byla absolutní demolice Bayernu první letošní sezóně Ligy mistrů. Další zápas Liverpool 2-1, jsem typoval, že vyhraje nad Interem, ale že Inter první skóruje, což jsem typoval
dobře, ale bylo to tak, že vyhrál Inter 1-0 na infieldu, což se moc častokrát neděje, ale vyhráli, to je podstatný, ale podstatný taky je, že nepostoupili, protože celkový zápas nebo celkový dvojzápas nedopadl 4-2, jak jsem typoval, ale o polovinu méně, tudíž 2-1. Další zápas 4-2 Manchester City proti Sportingu jsem typoval, prostě jsem typoval, že Sporting bude opět nebezpečný, ale prohraje po druhý 4-2, že si doma na nich smlsne City, ale City si to jenom dohrálo prakticky s Bčkem. Nedal ani gól, zápas skončil nudně 0-0. Myslím, že i Scott Carson si skočil na pár minut do brány. Real Madrid vyhrál 3-1 v odvětě Ligy mistrů, jak jsem říkal, proti Paříži. Pro mě, nechci říkat, že šok, říkal jsem, že pokud bude Benzema ve formě, Real Madrid může klidně postoupit, to se i stalo díky právě Benzemovi, který dal hat-trick a vyhráli 3-1, potom co Mbappé dával gól na 1-0. No a tady mi to teda nevyšlo, že Paříž nepostoupí, právě i kvůli tomu, že Real byl v tomhletom zápase trošku větší tým a měl Benzemu, který je v neuvěřitelném laufu v letošní sezóně, takže jo, zápas skončil 3-1 a ne 1-1. Jak jsem typoval, první gól dal Paříž, to je jediný, co jsem tak jako jakž tak typl v tomhletom dvojutkání, kdy teda nakonec, jak říkám, postoupil Real na úkor Paříže. Takže z toho jsem měl nějakých 8, 10, 16 tady bodů, ale ty jsou jenom nějaký soutěže, kterou letos řešit nebudu, ale od příštího ročníku si budeme tyhle ty predikce dělat pravidelnějš a myslím si, že nějaký soutěže bychom si určitě klidně mohli takhle vysvětlit, jak to funguje na UEFA website. Další zápas 3-0 jsem typoval, že Ajax vyhraje doma a postoupí, to se nestalo, Benfica dala jeden jediný gól a to jim stačilo k postupu po minulý remíze doma a venku teda zvítězili nad Ajaxem, tady jsem absolutně nic netypl, mám 0 bodů z toho, fakt obrovský šok pro mě, že Ajax si to nepohlídal a vypadl s Benficou. Další zápas 1-1 jsem typoval Manchester United a Atletico, typoval jsem, že Atletico postoupí, že si to nějak po atletikovsku pohlídají, což se stalo, vyhráli 1-0. Opravdu zápasy nic moc, ale 2-1 ve finále stačilo, aby španělský celek postoupil do čtvrtfinále. Stejně jako Chelsea, která teda vyhrála venku 1-2, typoval jsem 1-0 dvakrát, že to prostě uhrajou na 2-0 ve odvetách. Fakt Chelsea v letošní sezóně není v takové formě, strašně nevyrovnaný výkony, plus ještě ty problémy s Abrahamovičem, Rudiger odchází a tak dále a tak dále. Fakt se to neuvěřitelně hromadí, no ale Lille, ty na tom nejsou o nic moc lépe. No a poslední zápas osmifinálových duelů, Juventus překvapil, že nepostoupil, ale navázal na minulý sezóny, kdy vypadli s Portem, s Ajaxem a ještě s někým, mám takový pocit, s Lyonem, takže absolutní překvapení a absolutní šok pro fanoušky italského giganta, fakt jako Juventus nechápu, ale Villarreal píše krásnou pohádku už o tom svém finále, kdy vyřadili prvního giganta z jejich seznamu, uvidíme, jestli se jim podaří ten Liverpool dneska vyřadit doma, vyhráli 3-0, absolutní dominance v obou dvou zápasech, bych řekl, nečekaná, i když, jak říkám, první zápas byl 1-1, tam jsem to typoval a pak ve druhém, že se to Juventus jenom pohlídá, to se nestalo. Takže tady jsem měl 0 bodů. Pojďme na první čtvrtfinále. 4 zápasy v prvním kole, 5. a 6. dubna a pak i 4 zápasy v dalším kole. Tady byl zápas mezi Benficou a Liverpoolem, který jsem typl naprosto správně, tady mám i takovou tu fiveku excellent, takže to jsem velmi, velmi rád. Typl jsem výsledek 1-3, to se i v realitě stalo, že venku Liverpool vyhraje 1-3, typl jsem správně tým, který dobře skóruje, kdybych si dal ještě prvního hráče, který skóruje a 2K booster, tak bych měl třeba neuvěřitelný počet bodů do té soutěže od UEFA, ale to asi jedno, o nějaký PS5 se tam hraje a dresy a balón. A myslím ještě letenky s těma vstupenkama, ale to není podstatný. Pak další zápas City proti Atletiku, typoval jsem 2-0, nečekal jsem nějaký jako gólový hody, ačkoliv City je neuvěřitelný do útoku, tak Atletico je zase betonářský tým, viděli jsme, že bránili prakticky i s orozhočím, jo, protože fakt tam měli skoro všechny tom vápně, koho šlo a ubránili teda na Etihad výhru ani remízu. Pro ně to byla možná výhra, že to bylo pouze 1-0 do odvety, kde mohlo Atletico doma něco zvrátit, což se ale nestalo a postoupil City podle mých očekávání stejně jako Liverpool. Tady jsem teda typoval, jak můžete vidět, remízu 1-1 na Villarrealu, no a dokonce Villarreal vyhrál 1-0 nad Bayernem. Obrovský šok, ale typoval jsem zároveň, pozor, typoval jsem, že Villarreal
dá první gól a bude remizovat s Bayernem a pak se koukneme na tu druhou predikci, kterou jsem dával. No a pak jsem tady dával, že teda Chelsea remizuje 1-1 s Reálem, nakonec to bylo 1-3 na Stamford Bridge. Netipnul jsem prakticky nic dobře, asi jenom kromě toho, že oba dva týmy dají gól a dokonce Reál dal 3 zase díky Benzemovi, neskutečný borec v letošní sezóně. I když možná je to trošku overhype s tím Ballon d'Orem, ještě bych si počkal chvilku, jak to bude s tím zlatým míčem, jo. Já vím, teď mě možná někteří ukamonete, ještě bych si počkal, fakt jako letos tu sezónu měli více hráčů skvělých, každopádně fakt je to výborný hráč, akorát s tím Ballon d'Orem se trošku uklidníme a ještě si počkáme, ale fakt je jeden z těch největších kandidátů, tomu zase sebrat nemůžeme. Odvety, tipoval jsem tedy, že to bude 2-2, no a Real Madrid zvítězil, nebo prohrál vlastně 2-3 po strhujícím zápase, Chelsea si možná zasloužila i postoupit, ale já jsem tipoval, že nakonec, tady můžete vidět, že to bude 1-1 a 2-2 a že jeden z těch týmů vyhraje na prodloužení, což jsem víceméně dobře tipl, akorát s těma výsledkama ne zas až tak dobře, ani ten tým, kdo bude první skórovat, jsem netipil dobře, ani přesný výsledek, jenom že oba dva týmy dají aspoň 2 góly. Za to mám tady ten jeden bod. Každopádně typoval jsem, že jeden z těch týmů postoupí v prodloužení, což jsem typoval spíš Real Madrid, ale nejde to ten nějak vyznačit. Každopádně Real Madrid postoupil opět díky Benzemovi. No, pak tady máme další zápas, který jsem typoval excelentně. 1-1, první tým, kdo bude skorovat, je Bayern a v závěru teda dá Villarreal na 1-1. Kdy teda tady můžete vidět, že jsem dával predikci 1-1, tady taky 1-1 a od toho si můžete odvodit, že jsem typoval prodloužení. No jo, v tom prodloužení jsem zkrátka jednoduše více věřil Villarrealu, já nevím proč, ale cítil jsem to nějak tady ve mně, což uvidíte konec konců i v tom pavouku, potom až se ukážeme na konci nějakých těch predikcí. Cítil jsem, že to dopadne takhle a Villarreal sice neporazí ani jednou Bayern, ale postoupí v prodloužení, což se i ve finále nemuselo stát, protože vyhrál 1-0 a pak 1-1 remíza na stadionu Bayernu. Pak tady máme tady zápas toho Atletika s Manchesterem City, kde jsem typoval remízu, to se stalo, ale 0-0, ne 1-1, takže v obou dvou zápasech padnul pouze jeden gol, který posunul Manchester City dál, netypl jsem dobře, kdo bude první skórovat, jelikož gol ani nepadl, no a postoupil City, což je vlastně jediný, co jsem se tady dobře typl, ještě s tou remízou, ani jeden tým nedal gol, takže spíš tam řešilo to, co se dělo po zápase, než ty dva zápasy, protože to bylo prostě jenom házená ze strany City a beton ze strany Atletika, tak bych to asi nazval. No a poslední zápas, který jsem typl opět 3-1, věřil jsem na dva výsledky 3-1, nakonec to bylo 3-3 na Anfieldu, tak Liverpool hrál právě remízu s Benficou, což bylo obrovský překvapení, typnul jsem dobře tým, který bude první skórovat, ale tedy celek z Liverpoolu nevyhrál v druhém zápase a Benfica zaskočila, hrála poměrně dobře, rvala se o postup, ale nevyšlo jim to bohužel pro portugalský celek. Teď už ale pojďme na semifinále, první kolo, který je vlastně poslední zhrnutí a pak už se vrhneme na predikce. Takže takhle jsem nějak typoval zápasy z minulého týdne. Manchester City jsem věřil, že vyhraje 2-1, že prostě vyhraje, věřil jsem tomu doma, porazí Real Madrid, i když mají Benzemu. A nakonec zápas nedopadl pouze 2-1, ale 4-3, pozor na to, fakt neuvěřitelný výsledek. Byl to skvělý zápas, jeden z nejlepších zápasů sezóny, možná i posledních pár let, kdy teda bohužel pro Real, naštěstí pro City, to skončilo 4-3, ale typoval jsem o jeden gol, že vyhraje City, což se i ve finále stalo. Tady můžete vidět, že poprvé jsem aplikoval ten tuk, dvakrát booster na ty body, proto mám 10 bodů a typoval jsem Raheema Sterlinga jako prvního střelce, což se nepovedlo, stejně jako u tady Diase v zápase s Liverpoolem. První tým, který skóruje, jsem věděl, že bude City. Druhý zápas, Liverpool proti Villarrealu, věřil jsem na výhru 3-1, že by Villarreal mohl dát jeden gol, ale když jsem viděl, jak hráli, tak jsem si po 10 minutách říkal, že to bude spíš 2-0, což se i stalo, ale to už bylo pozdě, takže tohle je moje prvotní predikce na 3-1. A nakonec to bylo teda 2-0, Villarreal jenom betonoval, měli myslím 0 střel na bránu snad, možná jenom jednu z offsideu. Jo, jinak Liverpool absolutní dominance, můžou být ještě rádi, že to bylo pouze 2-0, a Liverpool si myslím, že už je jednou nohou i na úkor toho příběhu Villarrealu ve finále, což vlastně se bude opakovat něco jako Lyon, něco jako Ajax, jo, že v semifinále tyhle ty příběhy underdogů končí a ve finále jsou většinou vždycky ty giganti, kdy teda si myslím podle druhé predikce, kterou tady máme,
že těmi giganty budou anglický velkokluby Liverpool proti Manchester City, nebude tam španělsko-anglický souboj podle mě, anebo dva španělský celky ve finále, to si fakt nemyslím. Tady můžete vidět, že si myslím, že druhý zápas skončí 1-1. Ale ještě přemýšlím, že to změním, protože tenhle ten, že tyhle ty predikce můžeme ještě měnit, tyhle ty už měnit nejdou, tady si to můžete akorát rozkliknout, kdy tady už si to můžete i upravit, i střelce i tak. Kdy teda, já si myslím, že na Santiago Bernabeu, když se vrhneme hlavně do toho zápasu Realu Madrid proti City a pak si zvedneme ten dnešní zápas, tak si myslím, že první, kdo bude skórovat, bude Real a bude to Karim Benzema. Dám na to dvakrát booster a zápas by mohl skončit remízou, ale ne 1-1, ale 2-2 a tím pádem o ten jeden jediný gól si myslím, že Manchester City postoupí do druhého finále Ligy mistrů za sebou. Co si myslím taky, tak si myslím, že Liverpool za posledních, já nevím, kdy už byli v tom finále, myslím, že 2019, takže za poslední 3 roky budou taky podruhý ve finále, protože si myslím, že venku s Villarrealem budou hrát 1-1. Zatímhle už si stojím, že Villarreal dá první gól, mohl by ho dát Danjuma, trošku by zaskočil Liverpool, ale Liverpool třeba okolo 60. minuty dá gól na 1-1 a tím definitivně umlčí Villarreal a celkově jejich šance na finále Ligy mistrů, kam se teda za stavu 3-1 dostane Liverpool a za stavu 6-5 Manchester City. A teď se jdeme kouknout na toho pavouka. Takže můžete vidět teď v tuhletu chvíli na svých obrazovkách můj bracket, který jsem dával původně. Budu to takhle dělat i u Evropské ligy a u Evropské konferenční ligy, protože tam jsem právě dával Barcelonu a Slávy Praha, což už teď můžu říct, ale dozvíte se to i v těch dalších videích, které budou zítra a pozítří. Tak tam jsem dával jiný vítěze, než ve finále potom můžou být, protože že jo, Barcelona i Slávy vypadla. Každopádně tady si myslím, že tenhle ten bracket mám úplně od začátku a prakticky jediný, co jsem udělal jako chybu, tak, že jsem to nezadal přesně, jinak bych tady získal nějaký body, ale jak říkám, letos to asi úplně hrotit už nebudu. Ale, jak můžete vidět, už původně jsem dával, že Liverpool porazí Benfiku, to se stalo. Pak Villarreal vyřadí Bayern, to se taky stalo, to jsem taky typoval. City projde přes Atletico, to se stalo, stejně jako, že Chelsea prohrála s Realem Madrid. No a takhle můžete teda vidět už ty moje jednotlivý brakety, jak jsem to typoval do finále, který už jsem i zmiňoval, že tam bude Liverpool proti Manchester City. A dámy a pánové, já si myslím, že svůj první titul v Lize mistrů letos získá Manchester City. Tady fakt si můžete vybrat buď Liverpool nebo City, je to asi úplně jedno, oba dva jsou fantastický tyhle ty týmy a jenom to, že prostě jak kvalitně hrajou letošní celou sezónu, ty zápasy jsou neuvěřitelný sledovat v Premier League i v EFL Cupu, tak to bylo prostě neskutečný a myslím, že v novodobém fotbalu, v dnešní moderní fotbalové době nejsou lepší dva celky. Jo, možná by se k ním dal přihodit ten Bayern, který ale vypadl s Villarrealem, no a víceméně i ten Real, který fakt jako se vyzbíral od té doby, co odešel Ronaldo, tak už jsou zase zpátky na vrcholu, ale řekněme, že třeba 3-2 roky tam nebyli. Doufám, že to stejný čeká Barcelonu a mohla by se zařadit do této smetánky, kde si myslím, že v top 4 asi bez nějakého diskutování prostě je ten City, Liverpool, Real Madrid, Bayern a možná Chelsea vzhledem k tomu loňskému úspěchu v Lize mistrů, ale uvidíme, jak jim to vydrží kvůli těm financím teď v této situaci, že jo. No a jak říkám, tipuju Manchester City na vítěze Ligy mistrů. První titul budou mít a překazí Liverpool quadruple. Myslím si, že Liverpool získá jak FA Cup, tak možná i tu Premier League. Mohli by mít 3 trofeje. A pak v posledním zápase sezóny si prostě Liverpool to nějak pokazí a Manchester City naopak bude nabuzený, jako nedokážu si představit, že by Manchester City prohrál 2 finále za sebou. To by bylo jako šílený. A nevím, jako já nemám úplně favorita ani jednomu týmu, nefandím nějak víc, jestli Liverpool nebo City, je mi to jedno. Ale myslím si, že letos to bude anglický celek, kdo vyhraje Ligu mistrů, to je asi na nějakých 50-60% jistý. Už jenom tomu, kdo bude ve finále, že jo? A pak, že to bude jeden z dvojice Liverpool, no vlastně Liverpool nebo City, tam ani jiný anglický tým není, takže to jsem teď řekl fail, ale prostě buď Liverpool nebo City a myslím si, že spíš Manchester City. Každopádně bylo by fakt neuvěřitelný vidět Liverpool vyhrát quadruple. Liverpool to přeje kvůli quadruplu a City kvůli tomu, že to bude první jejich titul v Lize mistrů.
i když jsou to prostě oilmany, někdo řekne, tak prostě i tak si myslím, že si to zaslouží, protože sice to jsou oilmany, ale koukněme se na PSG, ty končí pravidelně v osmifinále, čtvrtfinále, City už ty peníze aspoň dokázali zredukovat na finále nebo semifinále Ligy mistrů, jo, a Liverpool zase skvělý příběh, Klopp, ty hráči, ty jména, prostě vybral si tady Jotu, vybral si tady Diase, Salaha a prostě z polovičních hráčů udělá world class playery a můžou získat quadruple. I s tím, že mají o trošku horší šířku kádru, jak Liverpool, jak City, ale i tak mají skvělý tým. Takže prostě, ať to bude kdokoliv z těch dvou, tak by to bylo skvělý. Villarreal si úplně nemyslím, že se dostane do finále, ale pokud ano, tak jim to budu neskutečně přát. Bylo by to snad poprvý za bůh ví kolik let, kdyby nějaký tým vyhrál Evropskou ligu a hned rok na to Ligu mistrů. Myslím si, že akorát to bylo u Chelsea, kdy vyhrál Ligu mistrů a pak Evropskou ligu rok na to. A u Realu Madrid, já jim to nepřeju kvůli tomu, že už jich těch titulů mají hodně, je to rival, že jo, Barcelony, ale kdyby to vyhrál, tak asi zaslouženě, jo, zase budu respektu hodnej k Realu Madrid, protože fakt nebejt Benzemy a nějakých výkonů Modriče třeba, některých jednotlivých hráčů, Courtois, tak fakt jsou skvělí, patří do té špičky a kdyby vyhráli Ligu mistrů Real Madrid, tak by si to asi i zasloužili, ale prostě jim to přeju ze všech nejmíň. Kvůli tomu, kolik jich už mají a kvůli tomu, že to je rival, ale zase říkám, respekt k Realu Madrid i od fanouška Barcelony, můžete v tomhletom videu slyšet. Tam bych zapomněl, když už jsem tam dával, že jo, koho si myslím, že vyhraje, nebo kdo si myslím, že vyhraje Ligu mistrů, říkal jsem si ty, tak jsem se tady ještě proklikl na ty predikce, tak dejme tomu, že si myslím, že by City mohlo vyhrát 2-1 nebo 1-0, podobně jako loni. Ty finále v posledních letech už nemají takový grády jako třeba 2005, ale myslím si, že to bude těsná výhra City o jeden gól, takže tak nějak jenom k výsledku, pokud by se někdo ptal. Takže tak. No jo, dámy a pánové, tohle to by bylo všechno pro dnešní video z DFT série z Ligy mistrů. Poslední víceméně i video z Ligy mistrů, možná si uděláme pak nějaký až po skončení letošního ročníku, což by mělo být na konci května, v červnu někdy, ale to je asi jedno, minimálně pro tyhle ty predikce už je to asi definitivně všechno. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, můžete nechat like, komentář či odběr, všechno mi udělá ohromnou radost, pokud se dostaneme třeba na tu hranici 10 000 odběratelů, bylo to fantastický. Každopádně, jak říkám, jakákoliv podpora mi udělá velkou, velkou radost. Nezapomeňte určitě mrknout do popisku, kde máte nějaké zajímavosti ohledně třeba videí DFT a máte tam moje sociální sítě. No a mrkněte i do playlistu, kde máte všechny videa právě DFT série nebo i dalších, takže na kanále si to můžete prokliknout a najít si tam všechny série pohromadě. Ať to nezdržuju, mějte se krásně, děkuju za zhlédnutí tohle videa. Zítra predikce a nějaký shrnutí Evropské ligy, pak konferenční liga a pak z DFT série nevím, ale něco si určitě pro vás připravím. Máte se na co těšit. Takže čau.